pane bože, tady je to hrozný, a potopa se blíží, pamas, tamhle to hoří, hoří voda, tady je jaká hnusná černá díra, pane bože, já už to nevydržím. Ne. Konečiva, haj a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího trochu panického let's play ze hry Halo 3. A co dneska? Dneska se setkáme poprvé s potopou tady v Halo 3. No, uvidíme, jak to půjde, ale myslím, že to půjde dobře. Že ti potopní, předpotopní salátci si na nás jen tak nepřijdou. A za ten panický výstup se omlouvám. To jsem nebyl já, to... Bylo mé zlé dvojče. Jo. Tak, mé zlé dvojče. Všichni ho mají. Superman má zlý dvojče. Batman má zlý dvojče, aspoň podle mý ségry. No nic. Tak už jdeme na to. Vezmeme si granáty, o, to už mám. Tak, já se k tomu pořádně posadím. Překvapko. Tak. Tak. Tady se mi líbí, jak ty malinký šmejdíci. Sakr. Tak, vezmu si brokovnici, protože to je tady na to přece nejlepší. A ty malí šmejdíci, ty malí spory oživují padlý bratry. Tak máme další checkpoint. Protože jak já jsem takový specialista na ten souboj s těma, s tou potopou, tak... Obživné nebo ne? Tady bych to neskoušel. Bejtým. No nevadí, tak jdeme dál. Co těch tady je? A tu děláme po staru, no prostě, když to půjde, tak běžíme. Za maminku, za tatínka, za babičku, za dědečka. Žádný tady taktický postupy, to jako nehrozí. Hezky po staru. Starý dobrý adrenalinový útěk. Přes staré dobré adrenalinový útěk. Au, Tomáš, čipni. Ježiš vás tady je. Ano, zase jsem si hodil inteligentně bubble shield, protože jsem si ho chtěl vyplencat, to víte, že jo. Tak. Tak, tady je arbitr. Ten tady něco vymýšlí zase. Ježišmarja, těch je. Kde jsem, asi jsem někde blbě zahnul, protože... Jsem měl tušení, že mám jít sem? Jo, tady nahoru. Jasný. Tak pojď, arbitre, jdeme. Pojď, kamaráde. Já tě tu nenechám. Jsme jak bratři, sestro. Zajímavý. Tak. A dírou. Pum. A zase, ta modrá. Šmoulinka. Šmoulinko, neboj, zachráníme tě. Wow, tohle to je nějaký silný. Oh, jde sem. Tak. Rozbijeme v okno. Arbiter tady už stojí a dělá, že na nás čeká 2 roky. To je docela vtipný. Taková představa, že... Ten arbitr tam sedí a kouká, nebo stojí a kouká, jak mě hrabe. Tak, to máš. Tamhle ten se rozhodnul být nějak u zdi nebo něco takového. Au. Teď jsem si pod nohy hodil granát. Jsem to ale šikovný chlapec. Tak, druhý pokus. Ale jak on prošel, když nerozbil dveře? Nerozbil okno, tady jsou dveře. Aha, tady pán, takový výdobytky, jako dveře, to je jako, co si o sobě myslí, že je tady nějaká primadona nebo co? Wow.
Tak, teď jsem tam hodil štít, to bylo omylem, to bylo záměrně, protože jsem potřeboval já sám si dobít svůj osobní štít. Ježíš Maria, klídek. Jak střílet z těch lidských zbraní, to je nejotravnější, protože na ty kovenantský je člověk zvyklý, ale když po něm začne pálit ten samopal, tak to je fakt něco. Tak, jdeme dál. Tak a jsme venku, na procházce. Krásný depresivní pohled. Máme tady Rally Point Alpha. Shadow of Intent. A tady jsou ty arbitrovi kamarádi z ty jeho lodi, kteří nám budou teď pomáhat v postupu, aspoň myslím. Tady si vezmeme nášlapnou minu, nebo co to je za minu a... Jdeme si pročistit cestu. Tak, tamhle to zabavují kluci, tak to já je nechám. Tak. No. Vypadá to celkem v klidu, čekal jsem, že to bude horší. A už jsou tady. Puf. No, zdá se mi to, nebo ubírá nějak hodně. To ten tady s tím mečem, pojďme ho taky. Co se mi jako hodně líbí je ve čtyřce ten mod Potopa v multiplayeru, protože tam ten nahradil ten mod Infection a tam hrajete skutečně za infikovanýho, takže máte takový jiný pohled, to je super rychlý a... Tomáš, prosím tě. Ježišmarja. Oh! Bože. To jsem ale šikovnej, ty brďo. To jsem ale šikuláček. Sloužil bych si 5 korun. Jsem zapomněl, že tady se neběhá. Haleho. Ho. Jdeme si hrát, jdeme porcovat nějaký mrtvoly. Mrtvolky. A jsem kamarád. A vás nekousnu. Takhle sem hodím minu. Schválně třeba bude fungovat i na lidi. Já rád tenhle ten mečík, ten je takový skvělý. A hrozně mě s ním baví hrát. To bude zase asi ty hvězdní války. Au. Štíte, dobíjej se. Dobrý. Tomáš. Tak, porcujeme. Porcujeme. Tak. Škoda, že tyhle ty šmejdi už neodhazují tak jako dřív, nebo v té jedničce. To byla docela sranda zase. Tak. Dobrý, ty seš kámoš, ne žrádlo. Tak, teďko tady do dveří. Zase nějakýma úzkýma koridorama. Já už vím, zase. To mě občas na hře štve, že když někam jdete, tak musíte potom projít celý ten koridor zpátky. Tak. Aha, došly granáty, kdo by to byl řekl. Tak toho zkusíme vzít jak takovým... Skoro jak na skeletona v Minecraftu. Stylem. Tak. Teď sám sebe proklínám, že jsem si zahodil to DMR. Protože by se celkem šiklo na ty větší vzdálenosti, ale tak zatím mám meč, ten mi stačí. Ale tady je nový. Nechte toho arbitra. Takhle se sesypat na jednoho chudáka, to je od nich nebylo moc pěkný.
Tak já si vezmu tady DMR-ko. Máme další checkpoint, jo, jsme dobrý. Tak. Probíhají tu velké čistící práce. Tak. Předpokládám, že musíme zase po schodech nahoru, protože říkají, že máme další checkpoint. Ha, jedna místnost, tři checkpointy. Tomu říkám teda úspěch. Tak. Ho. Tak si vezmeme zase tady tenhle ten. A jdeme. Jdeme si hrát. No teda, čekal jsem, že to bude účinnější. Tak. On má na sobě štít, to je frajer. You shall not pass. Co jo, tady. Jsou točí ze všech stran, jak tak na to koukám. No, to nečekal. Tady máme naše kamarády. Naše kamarády? No prostě kamarády. Tak, pojď. Jo, už jsou tady tyhle ty na zdi přilepený svině, který já absolutně nesnáším. Protože jsou strašně otravný. Tak, teď jsem si zahodil regeneraci, která se mi mohla hodit později. Což mi je trochu líto, ale tak... Teď jsem málem trefil z vlastního tím. To ty seš velikej. Pojď, naštvi se, pojď po mně. Tak. Tak pojď, pojď, pojď. No těžko se zjišťuje, kde mají tyhle ty potopáci hlavu. Au, zajímalo by mě, co je tohleto, jako jestli to je ten předělaný Hunter, jako z potopy. Tak je docela drsný. A sakra, šlo mi na... Sakra, tak to není Hunter, tak to není Hunter. Ale ráno to má jak Hunter. Co tady toho je zas? Ježíš, zapte to. A ty se ani nehni, kamaráde. Ale meč, super. Tak a jde se dál. Ho. Tak jo, tak teď si to jdeme vyřizovat trochu ručně. Tady si vezmeme tohle. Když teď umřem, nevadí. To máš. Tak, to máte. To je moje oblíbená zbraň, tohleto. Kladívko. Tak, a teď dovnitř. Šup, šup, šupit, šup. Tak, a teď jsme tady v tom jejich... v těch lodičce. Kterou... A, zase Gravemind. Takže modrý halucinace a tenhle ten chlapík nám bude promluvat taky do duše, což je opravdu, opravdu skvělé. Tak, kladivo si nechám samozřejmě. To víte, nikdy nevíte, když budete potřebovat zatlouci nějaký hřebík. Tak. Tak. Trrrrrrr. A zase bla. Musím uznat, že ty halucinace nebo spíš ty vidiny, co máme, jsou tak strašné. Chief Cortana. High Charity, the Prophet's holy city is on Cortana. Reclaimer.
construct suffers any further Wait. Trauma. Leave her alone. If we do not take this device to a safe location, somewhere I can make repairs. On Halo, you tried to kill Cortana. You tried to kill me. Omlouvám se za menší střih. Nebyl způsoben nějak záměrně, spíš docela nehodou. A o co jste přišli? Akorát, že jsme se pokusili vytáhnout Cortanu. A najednou k nám z vrchu, ze stropu, přiletěl tady kapitán Michuda. Ano, kapitán Michuda je zpátky. Chce nám něco sebrat. A taky nám to sebral, kapitán Michuda. Tak. A my jsme vyletěli zase vesmírnou lodí k dalším dobrodružstvím. Zatím kovenanti tady zasklejí celou oblast, jen tak pro jistotu, aby se neřeklo. A tohle to je nějaká vyšší rada těch. Tady vidíme lidskou zástupce na radě. Ne, je to jenom porada válečná o tom, jak se bude dál postupovat. Tenhle ten vzkaz nám zanechal Cortana. Tak, vás to nechám v klidu si vychutnat. Protože stejně po tomhle videu skončíme tenhle ten díl. Chudinka malinka. Chief už by se jí jal bránit, vidíte to? Jo, jdeme na ně, sejmeme je. Ano, jenom člověk je zase jediný suchar. Zajímalo by mě, jak oni žvejkaj. And you, shipmaster, just glassed half a continent. Maybe the flood is all I should be worried about. One single flood spore can destroy a species. Were it not for the Arbiter's Council, I would have glassed your entire... To se fura zajímavý řečí. No, poper se s ním, čověče, už chci to vidět, jako pěstní souboj s 2 metry vysokým mimozemšťanem a ty už nejseš nejmladší, to bych chtěl vidět, jako. Ale myslím, že by byl jasný výsledek. Samozřejmě jediná ženská musí mít zdravý rozum, což je dobrý, že aspoň někdo. Master Chief, ten už si leští zbraň na to, jak bude zachránit Cortanu. Ach, jo. Žebříček Master Chiefových hodnot. Cortana, záchrana vesmíru, až pak ten zbytek. Musím uznat, že ty dva vedle sebe vypadají opravdu vtipně, ten Chief s tím arbitrem. Ten arbitr z poloviny určitě nechápe, o co tady go. Chudák malej. Tohle je taky skvělá scéna. Jak se ty kovenantský lodě a ty warthogy a eliťáci a tady ten náš oblíbenec řadí vedle sebe a... Tady jsou vojáci z ODST. Tady arbitr s raketometem. Vypadá to, že ten večírek, na který poletíme, bude pěkně velký. A tady je kapitán Michuda, který všechny určitě buzeruje. Tak. Admirál odlítá, vypadá to trochu jak scéna z Vězných válek, když se Darth Vader zavírá v té kukání. Pápa, admirále, bude se nám stýskat. Tak. A my odlétáme za dalším dobrodružstvím na další instalaci. Tak, mějte se krásně, skladejte teď básně a u dalšího dílu z Halo 3 se uvidíme.